Pro mnohé lidi, nás nevyjímaje, je pojem sociální podnikání neznámý. Neboť se tento termín ve světě i v České republice stále více rozmáhá, rozhodli jsme se o něm vypátrat více. A kam jít lépe než za někým, kdo se naší neznámé věnuje? Z tohoto důvodu vám představujeme úspěšného sociálního podnikatele, který nám některé principy sociálního podniku osvětlí. Jmenuji se Vojtěch Sedláček, pracuji v agentuře pro vás a obslužné společnosti. Jsou to normální SROčka, které jsem založil, jednu v roce 1995, druhou společnost v roce 1996. A posláním každé z těch společností je vytváření pracovních a podnikatelských příležitostí pro lidi se zdravotními handicapy. Předpoklad pro naší práci je jednoduchý. Všechny naše činnosti, dřív nebo později, musí být ne mnoho, ale musí být profitní, to znamená, musí si na sebe vydělat. Nejsme společnosti, které inkasují dotace nebo nějaký příjmy extra, pouze ty, které jsou ze zákona 435 při zaměstnávání, pro zaměstnávání lidí se zdravotním postižením. Máme mnoho vlastně činností, řeknu některý, a provozoven. Tady, co jsme, je prodejna a taková galerie plakátů, které taky vylepujeme pro kulturní účely na vlastních plakátovacích plochách v Praze a mimo. To je taková docela důležitá a vhodná práce pro lidi se zdravotními handicapy. Taky plakáty tiskneme a prodáváme z originálních plakátů a vlastních jako návrhů. To tady a taky třeba v Radnici pražské, kde kromě jiného prodáváme pojednání o orloji, butony a další činnosti. Máme, když jsme ještě u toho umění, máme nedaleko tady odtud v Benediktské ulici prodejnu skla a 50. 60. a konec ještě 70. let Tuzex prodejnu, tedy jako takového výjimečného zboží. Tam v Roztokách provozujeme kafírnu, která je vedena jedním z mistrů republiky ve vaření kávy. V Přerově máme prodejnu medu a potřeb pro včelaře. Naší takovou vlastně prestižní akcí je vytvoření Keplerova muzea. Jaký je rozdíl mezi vámi, tedy sociálním podnikem, a běžnou firmou? Tak já bych řekl, že markantní rozdíl tady nějaký bude. Normální firma, myslím jako firma, která jde jenom o zisk, tak ta se může v tom prostředí chovat, řeknu, poměrně bezohledně, zatímco firma, jako jsme my, se snažíme být ohleduplný. To znamená vidět tamto člověka, vidět tu možnost vlastně se spolu jako něco dělat, a to ne tak, aby to bylo prostě na prvním místě profitní. I když opakuju, ta činnost dřív nebo později profitní být má. Jinými slovy, ke mně, když se přihlásí lidi, tak se přihlašují lidi, protože nemůžou nikde sehnat práci. Protože to si musíme říct, jako ten člověk, když má nějaký handicap, a to už je jedno, jestli ten handicap je sociální, dlouho nikde nedělal podobně, tak vlastně ten, řeknu, komerční zaměstnavatel si ho nechce vzít, protože tuší, řeknu, oprávněně problémy, který by s tím člověkem mohl mít. Zatímco já ho vemu, mám v podstatě jenom jednu podmínku, ochota k vstřícný komunikaci, to znamená to, abychom se mohli bavit, aby mě říkal a já jemu i to, co prostě by se normálně třeba neříkalo, totiž jako s kým nemůžeš dělat, nevadí, přišel si pozdě, nevadí, vadí, že jsi to neřekl, vadí, že si neřekl, že s někým nemůžeš dělat, jo, a tak dále. Kolik lidí v současné době zaměstnáváte? Ta otázka je dvojí, kolik lidí zde pracuje v současné době okolo 90, jsou to řádné pracovní úvazky, nicméně agenturou prošlo těch lidí podstatně víc. Cílem naším není mít stovky zaměstnanců, cílem je,
aby získali základní pracovní návyky, sebevědomí a byli schopní a ochotní vykročit jako do světa. To znamená, když se mně stane, že ku příkladu nějaké recepční činnosti nebo strážní služba, kterou obstarávají naši zaměstnanci, vede k tomu, že si je nakonec ta firma, pro kterou to děláme, přetáhne ty lidi, tak to neberu úkorně, ale nakonec, jako naopak s radostí, neboť takhle to má být. Jako to, že vlastně obě dvě strany, to znamená jak ten zájemce, tak ty naši bývalí zaměstnanci, získají už dostatek pracovní sebedůvěry, aby mohli být já pán, ty pán, jako v takovýhle vazbě. Já, když ten zaměstnanec přijde, tak chci, aby byl v regulérním pracovním procesu, v regulérním pracovním zařazení a aby to, co dělá, nebyla hladová zeď, aby to bylo něco, co je k něčemu, aby dělal s lidma, který prostě tu práci taky umějí, něco se od nich naučil a podobně. A samozřejmě ten člověk tady buď to zůstane, anebo jako odchází, když odchází, tak odchází vlastně, jako řeknu, jako regulérně s plnou parádou, prostě pracovní poměr se ukončí dohodou, či jak je potřeba a on odejde prostě jako takzvaně na lepší. Tak já jsem Michal Konvalinka, dělám v agentuře, vlastně zařizuju ten marketing nebo vlastně objednávky, všechny ty věci ohledně těch plakátů. Zde je pan Hostinský, můj asistent. Taky by se měl představit, ne? Tak přesně tak, já jsem Hostinský Zdeněk, ano. Já se starám, co se týká tady plakátovacích ploch, to znamená obkusky plakátovacích ploch, dávání do té databáze, focení a prakticky tvorbu interních webových stránek kvůli celkovému přehledu v agentuře. Je dost smutný, že v tomhle státě se zas v podstatě nikdo nepostaví za invalidní důchodce, protože v tomhle státě to zas tak nefunguje. Jo, protože případně já, třeba například jako trpící člověk na epilepsii, na kronovku a na to, když jsem scháněl práci, když mě vlastně bývalý zaměstnanec jako vyrazil jenom kvůli tomu, jako že prostě jsem kvůli epilepsii a kvůli tomu, tak když člověk pak schání práci a máte, voláte prostě někam a tak z několika firm, když jsem zavolal a už se mě rovnou ptali, jestli mám invalidní důchod, tak oni mi řekli třeba, to ne, invalidní důchodci jsou odepsaný. Že nepotřebují. Jako, prostě, jo. Jo, že tam prostě nemůžete. Což si tady to fakt musí ocenit. Teda. Jak jste spokojeni se svou aktuální prací? Spokojen jsem určitě, co se týká jako té práce, té činnosti a toho určitě baví mě to, líbí se mi tam. Jsem tam vlastně, je to taková svobodná práce, mám tam i jako takový svobodný čas vlastně, jo, mám tam, protože tam mám na starosti vlastně veškerý ten provoz těch plakátů, tak jsem si mohl zvolit jako čas vlastně toho, co vlastně, jak si to zařídím, jo, a tak. Já jsem způsobem, jestli bych tady to mohl potvrdit, tak bych tady opakoval svým způsobem kolegu. Co se týká té spokojenosti a takový prakticky té nevázanosti na pracovní dobu a jinak co se týká tady té práce, tak se přiznám, že tím, že mi byla dána i volná ruka, co se týká počítačů, jako počítače tady těch webovek, tak mi to aspoň umožnilo se v nich dost jako zdokonalit k mý spokojenosti. Jak dlouho už tuto práci provozujete? Já jsem tady rok a půl. Já jsem tady od července, čili prakticky 8 měsíců. Dokážete si představit hledání práce na volném pracovním trhu? Svým způsobem dokážu a nějak se s tím ani netajím, že kdyby se mi podařilo sehnat obdobná činnost, jako co se týká i mýho zdravotního stavu, to znamená nějaká administrativní, taková prostě zajímavě zaplacená, tak samozřejmě, že
Jsem tady za to vděčný, ale sáhnul bych potom. Jaká jsou vaše největší úskalí? Tak úskalí, já bych řekl, jako že vlastně úskalí každý práce. Rozumíte mi, podnikání, fakticky otevřený podnikání znamená, že jste, řeknu, v permanentní krizi. To znamená, jste v permanentní ohrožení, že něco vlastně se může otočit, změnit situace na tom trhu. Víte, jako v tom podnikání není jako nikdy úplně vystaráno. Jo, čili něco vám běží dobře, něco hůř, něco se jako najednou začne bortit. To znamená, podnikat znamená, že jste furt jako v jakýmsi střehu, že tu honíte těžiště, tu zase jako se snažíte odhadnout, kudy by to šlo a kde, a to je taky to, co mě na tom baví, je, že je to takový permanentní hledání a nalézání štěpných nápadů. V čem vynikáte mezi ostatními sociálními podniky? Jsme jiní, já tedy jako bych se bál slova lepší nebo výjimeční, protože jsou takové kategorie, které myslím do tohohle moc nepatří. To je otázka vlastně přístupu a toho, jak si to představujeme my a jak si to představují jiní. My, je dlužno říct, že my nejsme v konkurenci s charitou ani s chráněnou dílnou. Jsou situace a lidi jsou jako v situacích, kde jim není možný vlastně pomoct i v té práci jinak, než vlastně čistě charitativními prostředky. Pak jsou činnosti, kde si myslím, že je velmi adekvátní jim pomoct tak, že to je chráněná dílna. To znamená, to není kritika těchto režimů a proto jako není na místě říkat, kdo je lepší nebo dál. Zatímco naše krédo je zaměstnávat ty lidi pokud možno ani ne charitativně, ani ne chráněně. To znamená, dbám na to, aby byli v otevřeném prostředí, jo? Aby dělali šatny v Senátu, aby chodili po těch ulicích, aby byli v krámech, které je regulérně otevřené. Jo? Máme třeba zdravotní pomůcky, prodejna, kde je zaměstnáno 15 lidí zdravotně postižených, a to je v normálním centru v obchodním domě, kde jsou jako mimo. To znamená, dbám na to, aby ty lidi byli, řeknu, jako já pán, ty pán, aby to nebyla některá z těch vedlejších. To znamená, není to kritika. V tomhle jsme jiní, ale ne prostě, jak bych řekl, lepší nebo horší. Co vás na této práci nejvíce baví? To, že děláte s lidma, že jim je to k něčemu a vám je to k něčemu, jako o to jde. No. A že se ta práce vlastně jako daří.